Freshman Bčko. Kurva, palác jeden. Bečko?
flashback. Jde aparty, aparty, auto, auto, pozor, auto. Kitchen, vypo. Pěkná hra. Let's go.
pojďme, blu. Romane, bacha, tady vpravo má vipo. Hned na, tady nahoře. Dobře. Jo, Míša, prosím tě.
Planting the bomb. Bomb has been planted. Roman Bacha, jo, na paláci, jeden je na džunglu. Na schodech jeden. Kam jdem? City One, CT a pozor hel. Sandwich a side. Ten minutes left.
šel přes mě, tak si. Pojďme to rašnout, Joši, jo? Rašnem to teďka dělat full rush, dostat. Pod palácem jeden na CTčku. Pod tebou. Vytrasnu, jde ti zada. Dobre, hoši, pojďme teď. Matej, ty se nerozdíli, prosím tě. Come on, chop, chop!
Hoši, nerašujte, prosím, nerašujte, jsme přeteč... Je na Ačku na plentě.
throwing a grenade. Fortemente.
No, Bčko a palác je vypo. Už ne. Kryju šorty, kryju kyči. Dobře, hezky, dobře, hezky, dobře, hezky. No, já mám co máš ty, vole. Jeremy za tý kokotku. Oši rank up na 3, dobrý. Jo jo jo. Šupa pek.